OK, jedného tohto by sme mali zabiť, toho protea. A jamu ti guardiany samozrejme. Ano, no. Mají jam oba. A on je tady třetí. On drží jak steklej, teda. Musíte ich vyjamovať, 3 guardiany to majú. Môže niekto dovarpiť reda? Ty sa bojíte. Ale Petr tady byl, Moonlight. Zmizel. Respektive... Jo, je tady, sejte. Idú po Petrovi Jankovi, primárka je ten Proteus. Skúste ho bumpovať od diery, prosím. Skúste ho bumpovať od diery, Lokiny a tak ďalej. Je dole. Máme na druhej strane scouta, či nemáme? Jsem vigilante. DPS-kové lode a tie hybridné legióny approachujte dieru a neutujte guardiany. Nebojte sa, poďte na dieru, veď ste všetci 30 ďaleko. Peťo, ich Sabra, sem ide prosím do Sabru. OK. No to je prestižní, ten Moonlight. Rozhodte tie neuty na tie guardiany, keď budete celosniť do rangeu, hej? Dragon Ball Z4 neuty má. Lokiny s MVDčkom bumpujte ten Proteus, mali by ste sa trafiť. Je 7, no nie 17, ale tak 10 km. Vyskočila. Sabra skočila. Sabra. Bumpujte. Proteus, neverím, že odskočil, musím nastaviť. Někdo smartuje naše drony. Pravil jsem, že Klid. Rýchlo zabite, prosím, rýchlo. Pardon, neverím. Proteus do dolu. OK. Skúste tohto prota ďalšieho. Skúste ho bumpovať od diery. Poriadne sa naprahnite a skúste ho trafiť. Zabite kapsulu, rýchlo zabite kapsulu. Letím na to Proteus, jo. Skúste ich vybiť. Skáčou. Skáčem za nima. Ne, to už nevydrží ta díra. Hlavně tam mají, vole, dvě káry. Hlavně to je jejich domovská díra. Jú, nechal mě zajít drony. No dobrý, ale já musím jít víceméně AFK, mě přijdou stejně, takže skoro off. Vypni ty smátky, prosím tě. Nesmátkuj, já si chci pozbírat nějaký dron. Máš tam. Jinak říkám, doufám, že zítra ve stejném počtu tady budeme, aby jsme udělali tak 5 málek a ty zaplatili Ondrovi toho nagla. No, s tím děláním málem jsem zvědavej, jestli nebude ještě minus. A Rata to odtankuje. Tak poprosím o gratulace, páni. Proč? Počkám,